Čau lidi, vítáme vás u dalšího čtvrtýho dílu z tý, jak se to jmenuje? Strandet, jo, Strandet. Ze Strandet a jsme tady všichni takhle, zdýněme na hlavě. Čau. A prostě úplně epicky. A rovnou jsme splnili další úkol, mít dýně na hlavě, že jo? Ano. Ano. Ach, nic nevidím. A já si jdu tu dýni sundat, protože... Ah! No, tak je dáme do čestky a... Tak. Co budeme dělat dnešním? Jak můžete vidět, je to dokončený skoro dům. První patro. No, to je to, co si dokončili v tom minulém. Tady jsme udělali plochu. Jo, a velkou plochu zatím. Která bude ještě pak pokrytá hlínou. Že jo? Jo. Ano. A jak je tam ta kostka, tak tam bude střed nějakýho toho hradu, což je za úkol. A někdo se nám odpojil, nevím proč. No. Neseptej. No a pak tady taky jako už stromy rostou. Jinak úkol tadyhle s polem, tak ten je myslím taky hotovej. Když vlastně není, on to není vyrostlý ještě. To musí no, být. Není, no. No, ale jinak jako plochově už to má 33 políček, takže jako... Když to bude celý pokrytý a zarostlý a vyrostlý, tak... Máme úkol další splněný. Pak tady úkol s těma dle máme taky. No, jsem ti sebral tři. A co ještě máme za úkol ještě? Ne, ne. A kopali jsme v offscreen díru. Jo, a máme... jsme měli kobl. Jo, to je tam ta plocha, ještě tady zbyl. Stack a půl. A nějak diamanty, to byly ty dva, ne? Nějaký železo máme. Ano. Redstone, Glowstone, to je nějaký to železo, to zlato. Nějaký uhlí. A potřebuji torče. Co máme ještě? Nic, to všechno asi co. Já jsem A já jsem si enchantnul krumpáč a mám tam efficiency, jedna. Já mám tam unbreaking jedničku. A v dnešním díle budeme dělat co? Jdeme do vytěžit ten, ne. Jo, vytěžit tu jeskyni, co jsme našli. Hej, to je hustý, já tam nevidím tu, no. Tak když skáčí do mlhy, ale vidím tě tam. No. Vidíš to. Jak se rozmázní. Já jsem tam úplně čekal, že se tam rozmáká. Uf, hej, mám jeho krumpáč. Hej, dej mi ho! Já nic nemám. Jo, počkej, ti dodám tady. Tady máš dva flinty. Opatr. Asi zmizel. Krumpáč, meč. No, pojď nahoru, ty. Jo, tady to máš, ty. Měl jsem... 32 torčí. 32 si jich nemohl mít, když já jich mám 28. Ne, tak... Z pěti. 5×4. 20. Torčí. No jo, tak to máš smůlu, že všich mám 28. Tak mi dej míň. Tak mi dej půl. Těžit, ne? Ačkej, jak já ti nějakou dám. A měl jsem jídlo. Kolik? No, co jsi měl za jídlo? Melon. 30. No, tak to jsi nemohl mít, když jsem měl to. Já mám 32 melounů, 30 jich mít nemohl. Tak 20. No, tak to přeháníš. Tak 15. Nehádejte se. Tak si dojď. A dej mi torče. Kdy ten ti dal? Jednu. No to stačí. Nestačí. Víte, to tady většinou celý všechno osvětlený. Jo. Což je trošku blbý, ale... Asi tak. A v dnešní díle budeme dudně těžit, což je fakt blbý. Ale tady je slime. Je fakt? Tady, jo, ale čum. Hej, tady hustej v tom. Do kuku. Já beru to, na to. Tak to vem. Já bych... Tak chtěl říct, že by náhodou pod ním nebyla láva, no, tak láva to není, ale... Jo, no, skoro tam byla láva, no. Skoro. Hlavně potřebujeme uhlí. Uhlí.
Uhlí. Co tě ukrad? Ty jsi hajzl. To víš. Jsem celý já. Uhlí. Ah, uhlí. Moje. Ne, to je moje. To je moje. Moje. Moje železo. Jo, uhlí. Na stropě. Na mě divně kouká. Jdu pro mě. Ne. Ty jsi mi dal to poškozený krumb. Drogar. Já jsem ti dal ten, co jsi měl, já mám, že jsem, no tak enchantnu, můj enchantnu teď ti fakt dávat nebudu. Takže jako, já jsem ti dal ten, co jsem sebral. Což byl ten, co jsem ti dal. Takže si nevymlouvej a nic lepšího nedostaneš. Zlobíš. Já zlobím. Zlobíš. Chtělo by to najít nějaký diamanty. Hmm. To jo, no. Tohle fakt nemůžu. Tohle bylo moc. To jo, no jako tak takovýhle fail. Hej, ještě já to tam nechám, to nebudu vystříhávat. Co ne, to tam ne. Ty, a teď je mi strašný horko. Ach jo, tak jsme se pobavili. Zpátky do práce. A ty jsi to neslyšel? Já ne. Ne, on, hello. Já ne, ani nevím, co se jedná. To je dobře, tak se pak koukni zpětně na záznam, to bude asi nejlepší. Já doufám, že se to tam uložilo nějak, jako šikovně. Protože tohle jako nemělo chybu, tohleto. Asi tak, no já ti počkej, já ti to říkat nebudu, to si prostě pust. Hele, našel jsem dia. A nech je, tady jsou dia. Tři. Ještě nějaký. Já mám jeden. Já mám dva. Aj za... Čorko. Ty víš. A hele, koleje. Ano. No jasně, no. Mám tak jako, když jsme tady byli, no jel. Tak. Já ty koleje asi budem brát, ne? Jsi mohli hodit. No já je beru zatím. Potom zpáteční. No já je beru. No jako protože už jsme tady jaksi byli, jak to tady taky tak trochu osvětlený a tak trochu jako víme, co je tady. Je trochu blbý, ale... Teda jako dost no, nevíme úplně, co tam je. Našli jsme něco a... No, jasně. Chtěli jsme počkat na záznam. Vlastně všichni tři budeme kopat jedno uhlí, no tak jo. Dobře. Jde tam někam. No já už tam nejsem. Hej. Tady. Tam to nikdo nevykope. Rupne mi krump. A tady. Obsidian. Tady jsme našli. A tady jsme našli. Pressure plate. A na konci je čestka. A nevíme co v ní je, takže doufáme, že tam kdo jde první. Hero? Počkat. Jsi to přešel? Jo. Ne, přišel. Počkej, to je divný, já slyším pistony. Já nemám, já neslyším. Já slyším pistony. Já nic neslyším. Tady na zemi je diamant. Máme ho vykopat. Ačkej, co je v česce? Leather cap a lever? Na co je páčka? Nevím, taký bear. Hej, ty máš ústu, počkej, koukni na mě. Hej, to je ústa ta maska. V tom doku craftu. Tak ten diamant vezmem. Počkej ještě, počkej kouk, počkej. Jo. Klasika. No to sebereš, když tam budeš. No to jsi nemusel zastavovat.
No tak. A dobrý, a to počkej, tady je páčka. Počkej, já to tady prvně zastavím, ať to... Nech tam tu díru pod tou lávou, jo? Tady co je nahoře. Kdyby náhodou. Ale tak to neuhnáš, jo, když to není pistol. Žeš? Já se bojím. Počkej, je to tady, it's a trap. Place, lever, here, then pull it. No to trap, co to znamená? Neseptej, vyzkoušíme. Tak, když vláčkne. Hero, můžeš, my půjdeme pryč. Ty pláv. Co tam bylo? Já jsem to nestihl, nějaký semínka tam byly. Ne? Tuto! Na. Co tam bylo? Já nic nemám. Já mám 3 diamanty. A co mám já na sobě? No to je co, diabrnko? Aha. Jo. Já mám dia čapku. A mapu. Mapu? Mapu má. Ukáž, hoď mi. Jo, hej mapa. Tam tím směrem, tam tím, kterým koukám, jsou ostrovy. Hej, hoď mi. Já se pak na ní taky chci podívat, nebo spíš ať to vidí diváci. Hej, a co tam všechno bylo, krát to diabrnko a diahelma? Hej, už ty ostrovy. Hej, ukáž, hoď mi taky. Takže musíme najít loď. Čím? Teda vycraftit si loď. Já ji našu, takže mi ji hoď. Ne, máš smůlu. To znamená, že tam budeme muset jít. Ano. Ano, tak jdem. Mě by zajímalo, co dělá ten pleasure play. To jo, no. A jsou slyšet pistony, když přesto přejdeš. Vlastně to mě je. Co to je? Bože můj. A tady jsme našli pak páčku Warning, neboli nebezpečí. Mrtvý konec, že jo? Hero, smačni. A počkej. Ne! Co? Něco... No, já jsem slyšel jako, že se to... Au. Já jsem slyšel jako... Počkej. TNTčko! Já tady mám vyplý TNT. Počkej, tady byly TNTčka. Jo, tady bylo TNT. Yeah. What? Co to je? No tady byla místnost s těma tentečkama, ne teda. Hej, tak to si teda ale skonil. Víš, bucket server. No. Skonil jsi to, uhni. Uhni si sám. Já si ten redstone. Čorko. No, a skonil jsi to. No, zase já. Zase vám. No, a nahoře už nic není. Nic. Zkusíme se tam podívat. Jo, zkusím. Nic tam není. Já se tam chci podívat. Tak jako to jste se měli jít podívat. Co tam je? Jdi se podívat. Je tady něco? No právě. To víš, no. Dosti musí. Hele, počkej. Kdo jsem sebral? Maso? Maso. No. Maso. Kažený? Ne. Normálně upečený. Čo? Tak. Možná tam byla čestka? A já, co bylo ještě všechno v těch dvou čestkách? Jste to všichni vyčarovali, oba dva. Byl tam jeden diamant, torče, dvě. Jo, tam byly ty pork chopy. Pork chop. Semínka. No, který semínka? Melonu, nebo? Melonu, a pak tohle to prnko. A v té druhé bylo? Jeden diamant, dvě torče. A pak tam jo. Pěti mas. Potom... Ten, vidíš. What? No, spadlo ti to. To bylo tam. No, co? Bambus. Bambus. Kde se... Jsem? Kde se tam vzal bambus? Proč tam byl bambus? Já nevím. Jak mi to? To jsem našel já. Ale kuš. Kde je kuš? Já si taky střílet. Železo!
A kde jste vůbec? Už do toho zase vyhodilo. No ty, to... Co tady je? To je naše tady moc jsme přišli, ty. Kam teda jdem? Něco najít. Ne, ještě vykopat, ne. Železo. S tím pavoukům, ne. Bychom mohli jít. No. Jo, to vlastně, no, vlastně to v minulém díle. V minulých dílech. Máslo, no, neboli hero. V poslední díle. Našel spawner, no, na skeletony, že jo? Nepočíval na to nás. Ne, spawner na ty... No, na skeletony dnes si říkal ještě. No. Jo. Ale to je pod vodou, hrozně. Ale tam se mi moc nechce. Tak to. Protože jsem tam chcípnul. Bolestivou smrtí. Že jo? Ale jo, bude tam něco. Ale já spadnu, jo? Bye. Tak ne. Jsem tu. Nejdeme k pavouku? Co pavouku? No, co asi? Co tam tajné dveře? Ty dveře proskoumat, nebo kopat to. To bysme mohli. Že tam ty dveře nakonec hero nedal a my jsme si mysleli, že jo? Já je tam nedal. My jsme si mysleli, že jo? No tak asi uklidíme ty věci, co jsme nazbírali, no, ne? Tady už... Já jsem no, se ztratil. No tady jsem, za mnou pojď. Počkej, já tady těžím. Já už jsem nahoře! A je tady ještě neosvětlená jeskyně. Tak to jsem tady asi nebyl. Aha, nec. Co, kutáš, kde seš? Jsem tady u lávy. Jo, tady jsem byl. Tady jsem byl, tam nic není. A ten štěrkní má, on to láká si za něj kopnu. Došla mi lopat. Došla mi lopat. Tyba, ta láva je hluboká. Au, to nebylo. Ale ta láva se bude hodit. Máš kyblík? Nemám. Tak. A to kašlo, si to necháme, jdem. Tady. Za mnou. Tady. Moment, lapis. Lapis. Tam jsi šel? Já tady mám uhlí, takže. Uhlí. 50 uhlí. Tak jsem mi rozbil krumpáč na efficiency. Dobře ty. Ne, že ne. Takže jako prostě blbý, no. Když tak jsme něco natěžili, tak... Ne. Se musím dát pápu. Já už jsem u dungeonu. No jaký jo? Na ty pavouky? Jo. No já jde. Kam půjdeme teda? K pavoukům nebo... No, musíme nazbírat stringy. Z pavouku. Ano. Tak budeme vraždit. No tak to nemůžeme stát tu pavouku a vraždit. To oni se nebudou... No oni se nebudou objevovat, ne? Budou. Ale musí tam být tma. A dítě. Dítě tu. No. Spavnujou no, tak se jen, tu. Tak tam budeme chvíli vraždit si pavouky. Já nevím jak domů. Fakt. Chceš pomoct? Ztratil. Já vás vidím tam. No, tady nejký. Skáču. Na schodech už. No jasný, no. A tady je taky konec. Kde se šetě nevidím. Já jsem se ztratil. Help pomoct? Me.
už jsem asi našel cestu. Jo, mám jí. Ah, tak to nevyšlo. Já teď nechci chcípnout. Tak. No, mám všechno. Tak já co ztratil levely. To je jedno. Jako nemůže tady někdo udělat taky nějaký výtah třeba? Výtah? Víš, jak je to těžké ho udělat? No, vodní výtah. Je jednoduchý, ne? Vodní. Jenomže to trvá. Hello. Ej, to je můj pavouk! Já jsem nahoře, ale... Počkej, já uklidím tu mapu ne. Hlavně a... Hej, načas dnes, už máš skin. Já si to sem tu mapu, já dám jí, dám to, nástrojům tam, jo. Kam mám dát tu... Ty, jak se to jmenuje? Slime ball třeba. Je to. Já udal do jídla. Samhle, tady. Jsem do tý hory. Počkej, ty jsi v baráku? Hledejte v jídlu, tam mám slime. Ty jsi v baráku? Co říkáš? No, já tě tady nevidím. Já jsem v baráku. Ale já tě tady, já tě tady nevidím. To je vedle tebe. Ne, to... Zatapovaný server. No vidím tady toho druhýho, co tady vidím. No a když se připojíš? Počkej. Ježíš, co jsem to chtěl? Nevím, co jsi chtěl a už si to zapomněl. Jo. No, jo. Ne. Z toho se nevymluvíš. Jsem tu. Já tě nevidím. Já jo, ale... Kecám. Teď je u pecí a něco kouká a kuchtí v pecích. Jo. A já si budem končit, protože už to má 25 minut skoro, to bude mít. Ukončíme jeden díl, hned začnem asi druhý, zase. Už máme docela dost úkolů. No, tak to je dobře. Takže... Co? Já si to budu. No, takže lidi, my se s vámi loučíme. Pro... pátý díl? Jo, je to pátý díl. A... Pokud chcete další, tak lajkujte. Jenže ten další bude stejně. Takže to je vlastně úplně jedno. Co ještě? Sdílejte to video, to bude nejlepší. Třeba na Facebooku nebo kde. Kde se to dá všude sdílet? Facebook? Twitter? Google Plus, ne, ještě. No. Ano. Kurník fix, mi to hodilo error. No a prostě zasmějte se failu, co se tam stalo herovi, protože to jako, já doufám, že to tam je, tyjo, jako to. Jestli to tam nebude, tak budu naštvaný. To nemělo chybu. Ne, to nemělo chybu. To bylo boží, tyjo. A dvakrát, takže jako to prostě dvojitej failož, to je barcovský. Další díl bude. Jestli prostě se mi budete smát, tak jste mrtví. My jsme se ti smáli, že o tom nevím. Logo, tady něco chybí. No, tak děkujem za sklidnutí a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se, čau. Čau.